Takže ahoj všem, dobrý večer, zdraví vás Sondra Bačina na kanálu Tesláček TV. Něco mi říká, že tady tenhle ten stream přiláká možná i nějaký lidi, kteří mě běžně nesledujou, takže možná hnedka na začátek, co vás čeká, protože předpokládám, že velmi pravděpodobně ty z vás, kteří přijdou takhle jakoby nepravidelně, tak asi přijdete kvůli tomu hlavnímu tématu. Takže prosím vás, to je potom tak, že ty moje, ty moje kan vlastně tyhle ty streamy jsou rozděleny do třech částí a to, kvůli čemu jste patrně přišli, tak bude úplně poslední. To je to hlavní téma, který bude zhruba asi v 9 hodin. Každopádně pokud se koukáte ze záznamu, tak já tam vždycky dole vlastně dám ty kapitoly, takže si můžete přeskočit na tu kapitolu, která vás zajímá. Čili to jsme udělali takový úvod pro ty, kteří přišli jako nově. Já vás všechny zdravím, koukám, že diskuze už tady letí a letěla ještě dřív, než začal stream, což už to je docela výjimečný. Já bych chtěl poděkovat Martinovi za podporu. Díky moc tvůj pravidelný koncesionářský psychopoplatek. Díky moc. Jo, tady už jede diskuze, že už do další dobu bylo vidět. No, on je to prostě autista my se k tomu pak dostaneme, no. Eh, takže ano, přesně tak, o Twitteru si taky budeme povídat. Eh, takže to vypadá, jo, jestli mě slyšíte, tak, eh, tak dejte like, eh, to by bylo super. Shop Uh, zdravím, modrý, doufám, že jsi dobré zprávy, lepší než jedno včerejší řádění. <laughs> no, uh, každopádně chci říct, že jsem měl, jako, že jsem myslel uh, včera, že, že ten stream snad zruším, jako, protože jsem měl, jako, velký problémy, teda, uh, vůbec, jako, uh, s tím, uh, to udělat. Ale a ještě ke všemu znám vodem kubík, takže jsme se tady museli dneska se ženou střídat, takže to byla pro mě jako velká výzva se připravit na ten stream, ale, ale snad jsem to prostě nějak dál, takže jak říkám, jdeme na to, samozřejmě díky moc všem, kdo přispíváte, i když koukám, že zvuk by mohl být asi, teď by to mohlo být trošku ještě lepší, tak Díky moc, Jardo, za podporu. Díky moc. A Martine, taky díky za podporu. Takže, jak vidíte, tohle to bude teda agenda toho dnešního streamu. Uh, jenom bych chtěl připomenout zase uh, pro ty z vás, co jste tady noví, tak já tady mám takový systém, který mi zobrazuje ty komentáře a uh, pokud chcete něco vyloženě na mě, jak je dobrý tam dát zavináč téma předtím, protože se mi to tady zdůrazní, anebo samozřejmě to by bylo jako vůbec nejlepší přes superchat a podpořit moji tvorbu. Jinak mám web Tesláček TV, na kterým jsou zreplikované všechny videa, jak tady na YouTube, tak za Paywallem, protože dělám hodně i prémiový obsah. No a mám pro vás tady první takový překvápko, protože jsem hodně přemýšlel. Mám tady vlastně tady tyhle ty, tyhle ty, tu, du, dum, dum, tak. Uh, tyhle ty vlastně že jo, uh, hračičky co jsem dostal od Tibora pro vás, takže uh, měl bych tady mít ještě tři takže to nám krásně vychází na tři měsíce vlastně do konce roku takže soutěž je taková že uh, s uh, začátkem tohohle streamu Začínáme taky měřit donátora měsíce, to znamená Míra programátor mi už pracuje na tom, že na příštím streamu už to bude vizuálně, to doladíme jako i, do, i tady do toho systému, ale teď se to započítává už, protože se nám to dává do databáze už jakoby dřív, ty donaty. Takže počítejte s tím, že se bude vlastně zaznamenávat donaty z každého streamu a, a vlastně bude vidět postupně, jak, jak ty donaty se jakoby navyšou, jaký budete mít pořadí vlastně v tom měsíci. A za každý ten měsíc vlastně vyhraje jeden z vás, teď mi to tady spadlo, za každý ten měsíc vyhraje jeden z vás vlastně je tohle? Tohle autičko, protože jako upřímně, když jsme to dělali předtím, tak tam docházelo k takový jako trapné situaci, že to vyhrál někdo vlastně za nižší cenu, než vůbec se to dá koupit, což samozřejmě jako není úplně jako ideální. Takže, takže vlastně tam měsíční mi přijde jako jako takový rozumnější. A bude to samozřejmě potom i do budoucna zajímavý v tom, že tam můžu měnit prostě ty, ty dárky nějak libovolně a za ten měsíc už to přeci jenom dává smysl dát i nějaký jako zajímavější dárek. Tak doufám, že se to bude líbit, takže to bude jenom takový vsuvka k soutěži. Potom bych chtěl jenom připomenout to, že pomáhám vlastně s Teslama, s nákupem, ať už vlastně s nějakou větou nebo novou. A jdeme na reportáže. Tady je prostor pro sponzora této části reportáží, takže mě můžete kontaktovat na, na můj e-mail, pokud byste měli zájem jako firma s ním mě podpořit a zároveň si to odepsat s Elektřina. Tady je, je takový zajímavý koncept z Německa, kde je tady tenhle ten časopis Pol, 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 Polar Stern. Ten vypsal vlastně soutěž pro lidi, kteří můžou poslat jejich vlastně, počátek toho měření a pak na konci toho měření jejich spotřeby. A kdo z nich dosáhne 25% úspor na topení, tak dostane 150 euro kredit. Kdo do, do bude mít 10% elektriky úspory, tak dostane 50, 50 euro kredit. A ty, kdo budou nejlepší z nejlepších, tak první dostane 5000 euro, druhý 4000 a takhle až dolů. A musím říct, že stránka velmi dobře um, jako udělaná, že vlastně to lidem se snaží vysvětlit. Je to evidentně takovou jako zábavnou formou, se to lidem snaží vysvětlit, kde se dá jako nejlíp uspořit, aby si udělali představu, kolik třeba co uh, spotřebovává, kde jako se dá uspořít. A hlavně tady je nejdůležitější tohle, co samozřejmě někdo, kdo se tím nezabývá, tak jako nemusí vědět, nemusí mu to docházet. Takže jsou tady rozdělený vlastně na ty nějaké tepelné zóny. Je to nějaký, jako že byste měli mít třeba v ložnici a v kuchyni, byste měli mít samozřejmě chladnějíc, protože že jo, tam v kuchyni se vaří, v, v ložnici se spí, takže tam je i správně jako z lékařského hlediska, je to pro člověka jako lepší, takže takže je to určitě dobrý mít tam nastavenou nižší teplotu, samozřejmě v obyváku nějakých 20 a naopak v koupelně třeba víc, protože tam jste třeba nahatý, že jo, tak tam dává taky smysl mít trošku víc. Takže tohle zase jenom jako se mi líbilo. Potom Green Deal, tady zajímavý tweet, kde tady Lizzie poslala vlastně celosvětovou mapu, kde se ukazuje... Který místa jsou ideální vlastně na ty offshore wind, to znamená ty pří, pří, ježiš, přípobřežní, přípobřežní větrní elektrárny, a které jsou naopak zajímavé třeba pro nějaké ty utility fotovoltaiky a, a podobně. A vyšlo jí vlastně, že to je dvě třetiny, třetiny populace, což samozřejmě je docela zásadní. Pak tady máme elektromobily, zase trošku tabulky. Jak říkám, dost často tohle to můžete vidět na Twitteru, že to někdo dává, to jsou vlastně ty EUEVs.com, kde je vidět, jak vlastně Tesla, pozor, tady už je vlastně Q4, takže tam samozřejmě to vypadá jinak, protože máme pár dní v Q4, ale když se podíváte na Q3, tak vlastně Tesla se podařilo na konci dosáhnout vlastně číslo jedna na trhu v Evropě, co se týče dodaných vozidel, předehnala vlastně Volkswagen, ale opět říkám, dejme si pozor na to, že tady se bavíme o, o vlastně jednotlivých značkách, ale když se budeme bavit o celých brandech, jo, tak tady si myslím, že začíná jako být dost jasný e, to rozprostření v Evropě a jak na to Volkswagen Group jako začíná docela brutálně šlapat a jak ještě se pořád nedaří vlastně Tesla rozjet tuto várnu, e, tuto várnu vlastně v, e, v Berlíně už to začíná být čím dál víc zná, takže Volkswagen Group jako jednoznačně začíná být jako brutální lídr v Evropě v elektromobilech, takže to nepodceňujme. A vypadá to, že jako i ten odchod toho se tomu nemusí být úplně tak na škodu. Každopádně, co je tady další jako brutální vidět, tak je to, že neskutečným způsobem propadává Renault, Nissan, Mitsubishi což upřímně řečeno, teďkon možná by se mohlo trošku jako zlepšit s tím příchodem toho Meganu, i když je otázka, kolik toho zvládnou vyrobit, protože ten Zoe i ten Megan nejsou špatný auta. Opravdu teďkon zrovna jsem na to dělal video, jako na to druhé auto do rodiny. Je to jako, opravdu, jak říkám, není to špatný prostě. A to Zoečko taky se nám jako líbilo, takže takže mi to přijde, že by to mohlo být mohlo být lepší. Každopádně Tesla, jak vidíte, tak ta jako docela docela tam osciluje. A další je Hyundai, Hyundai Kia, která teda teď v poslední době trošku ztrácela. Ale co je strašně zajímavé, je na konci se podívejme na to Geely, který tam jako trošku vypadá, že že by mohlo se snažit, snažit jako utíct v ostatním, i když teď, jak říkám, tak V4 je prostě pár dní, takže to se z toho nemůže, nemůžeme zase úplně brát z toho nějakou jako minci, ale, ale každopádně o tom gíli si ještě tady řekneme dneska. Evropská unie, Bavorák, říká, že měl rekordní kvartál a že to vypadá, že získává momentum s příchodem i7 ve Q4. Nicméně, když se podíváte do toho, do toho textu, tak tam říkají, že ty prodeje vzrostly o 3,2% v tom luxusním segmentu, což nevím, jestli je úplně tak jako great, jako proti třeba Tesla, která má jako nějakých kolem 50%, že jo, vždycky year over year. Takže, jako by, jo, jasně, není to pokles, ale úplně bych tady neusínal na Vavřínech. Mimochodem, když se podíváme tady zpátky, tak tady je právě vidět, že ten Bavorák z těch dvou, Bavorák Mercedes, tak je na tom vlastně hůř, jo. Ten Bavorák tam jde dolů, Mercedes, Mercedes jde nahoru. A pak tady máme BYD, který oznámilo ty už konečně ceny pro Evropu, které by měly být pod 40 000 dolarů, což je podle mě hodně zajímavý a bude jako velmi zajímavý, kolik se to bude prodávat teda v Evropě, potom finálně kde a asi, asi velmi pravděpodobně to nebude v Čechách, bude to třeba v Německu, ale bude to zajímavý no na to se potom dostaneme ve volbě. E, to mě zajímá váš názor. Amerika. <coughs> Takže první elektrický e, vozidlo, dodávka byla dodaná od Arrivalu. E, ty, co e, jsou patroni a dostali se na Zoompodu, tak pro ně to není úplným překvapení, že? <laughs> e, my jsme to tak trošku tušili, ale každopádně e, hnedka trošku poskočili akcie, z toho šíleného propadu 90 něco procentního, tak to zase trošku poskočilo. Amerika, další věc je, trošku se opičí po Evropě a Kalifornii, kde New York taky přijmul ban vlastně těch emisních vozidel v roce 2035. To znamená, že v podstatě stejně jako Evropa. Což dává smysl, protože samozřejmě ve chvíli, kdy to má jedna oblast, tak těm automobilkám se moc nevyplatí specializovat se jako na nějakou jednu z oblastí, když, když prostě se na tom shodne víc těch těch, těch governmentů, tak vlastně to čím dál víc bude dávat pro ty automobilky smysl a, ještě víc to urychlí vlastně ten přechod. Chevy Bolt má docela dobrý úspěchy, protože upřímně to vypadá docela dobře, to EV a je za rozumný peníze, je taky nějak myslím po 40 tisíc dolarů, ještě speciálně vlastně s tím incentivem, který teď má být příští rok. Takže Chevy řeklo, že bude zvedat z nějakých asi 40 tisíc ročně, že bude zvedat na 70 tisíc ročně. Samozřejmě je to super, je to více, dvojná, nebo je to skoro dvojnásobek? Tak. Uh, nicméně otázka uh, samozřejmě, jestli to bude stačit a, uh, a jestli to vůbec dá jinou. Rivian má tady uh, zajímavý koncept, nebo teda spuštění nabíječky, to se tady podíváme na Twitteru. Ono to je asi bez zvuku. <laughs> no, každopádně, jak vidíte, tak tady už jsou ty revieňácký dodávky se tady nabíje. Je to nabíječka, která je která je vlastně spuštěná, teda nabíjená solárama. Jenom zkontroluji teda ten zvuk asi. Jo, mělo by to být, no. Takže tady je to bez zvuku. Takže takovýhle takovýhle spustili nabíjecí parkoviště, který je vlastně celý nabíjený ze soláru. Eh, čekaj, jo no, tady. <hým> Takže to byl Rivian a teďkon Čína, Azie. Japonci mizí z Ruska, konečně teda. A fabriku Toyota zavře a, ne, a nedoveze. nedoveze, auta, přidává se Mazda. Další tlak. A potom je tady trošičku zase ta Čína a Evropa a souboj na druhé straně. EQS a EQE -E se tam prodává velmi málo, nějakých 100-200 kusů byl prodaných, což je samozřejmě na Čínu úplně jako neuvěřitelně málo. No a tady vlastně Ray Tesla píše, že to může být samozřejmě velký problém potom pro Mercedes do budoucna, když vlastně nebudou mít dostatek, dostatek prodejů těch elektrických vozů. Tak samozřejmě ty spalováky, kterých, kterých postupně ubejvá, tak vlastně jim nenahradí, nenahradí ty elektrika, jim nenahradí prostě to revenu a může to být takový velký problém. No a mimochodem, to je potom otázka, právě zase tady Gýly uh, útočí znovu. Uh, píše Matas, uh, že já se snaží jako dělat akvizice anebo strategické partnerství nebo investice. A že Geely už nainvestoval do těchto firem, že je buď to, buď to vlastně nějak částečně nebo plně vlastní. Mercedes-Benz, Lotus, Cars, Smart, Volvo, Polestar, London EV Company, Austin Martin <laughs> a Link. No, takže vypadá to, že Číňani útočují fakt teda jako brutálně. A je otázka teda, jestli tohleto... Ty elektrici, ty evropské automobilky přežijou, respektive oni to asi přežijou, ale už asi nebudou evropský, no. A další Čína, Azie, no tak tady je BYD, a zase se vracíme zpátky k BYD, který jsem říkal, že už zveřejnilo ty ceny v Evropě, takže v Číně jim 161% rostou prodeje, oni totiž, je pravda zase na druhou stranu, že oni vlastně řekli, že zrušili, prodeje spalováků, takže logicky ten fokus se přesunuje pouze na elektrické vozy, mají jich víc. Takže jako by částečně to dává smysl a nicméně myslím si, že bude asi pravděpodobně příští rok, velmi pravděpodobně bude rok, kdy Tesla ztratí svoje prvenství v Číně. si myslím, že to už jako asi bude nevyhnutelný, kdy tam nějaká čínská možná BYD automobilka předběhne, pokud ona se jí nepodaří vlastně dostavit nějakým způsobem další továrnu a, zvednout, zvednout vlastně prodeje, nebo respektive výrobu hlavně. Tata Motors, to je indická firma, tak spustila desetitisícový elektrický auto. Je, pr, je jako nutno říct, že toto to desetitisícový dolarový auto tak má nějakých 19,9 kWh baterku, což samozřejmě je velikost baterie, která se už blíží dneska motorkám skoro, protože si vezmete tak ten Harley Davidson Livewire, který jsem testoval, tak a ten jsem testoval vlastně, myslím, že už asi před dvěma lety, tak ten, no, o no to asi určitě víc, no, víc jak před dvěma lety, no, nebo no, tak ten měl pat, nebo má 15,4, že jo, <laughs> to je motorka, jo, takže jenom jsme si udělali představu, Jasně, je to prostě malinkatý, ale zase na druhou stranu na nějaký to popojíždění po městě by to bohatě stačilo. A jako 10 tisíc to už je jako fakt, myslím, že jako velmi rozumná cena. No, takže teďkon první survey. To znamená Čína nebo Indie. <laughs> Jestli, jo, tady já tady mám 40 tisíc dolarů a ona je to euro teda. Takže jestli byste byli pro a jako zvažovali byste to BYD za těch 4000 euro, nebo že byste šli do té Taty za 10 000 dolarů, nebo si, si radši připlatíte za nějakou evropskou automobilku, nebo si si připlatíte za Teslu, anebo jestli jako je pro vás Tata jako druhý auto do rodiny jako zajímavý. Takže můžete hlasovat, je to, musíte dát ten křížek a to číslo. Ondřej, děkuji moc za podporu. A Tomáši, děkuji moc za podporu taky. Baje. <laughs> píše, že je opět zde. Tak zatímco hlasujete, tak já se tady podívám ještě do toho chatu. Adame Hlásný, tak já tě taky zdravím. Je to super, že jsi tady poprvé. Tak nezapomeň dát odběr. Martin, po uploadu tohle streamu očekávám dosažení 20 000 odběratelů. No hele, já se spíš bojím, že mi nějaký ubydou teda. Protože když jsem viděl, když jsem viděl výsledky toho videa o tom full self-drivingu, podle mě nejlepší rozhovor zatím na mém kanále, s tím uh, Pavlem, uh, tak, uh, tak tam mám minus dva odběratele na tom videu, což je teda hustý. Um. Štefan, ten už se zbláznil dávno, ale to tohle je úplný vrchol. <laughs> Jasně. <laughs> Jak sleduju? Cirka, jak Andrej tak si všímám, že za poslední dobu je jeho komunikace prostě kostrbatější, no to je hodně diplomaticky řečeno teda. Takhle, hele, ty nějak hodně hlasujete, ty 34. Ty tak jsme sice na kanálu Tesláček TV, ale stejně 74% připlatím si za Teslu, mi přijde docela rost, teda, to jsem nečekal, teda. Wow, wow. Dobře, dobře. František, před měsícem a půl jsem koupil Teslu. <laughs> tak to gratuluju. To už ti to proudím. Čtyřka, první auto Tesla, druhé by asi i tata mohlo být. <laughs> Jasně, Pepo. OK. Koukám, že uh, Jarda správně pochopil, <laughs> že i když Teslu už má, takže může hlasovat. Tak, no dobře, no, tak to je hustý. 5% BYD, 10% Tata, 8% připlatím si za EU, 73% připlatím za Teslu. Takže děkuju moc za hlasování. Tak. Teď jdeme na Tesla News. Sponzorem Tesla News je společnost Etro, kde si můžete uh, kupovat akcie, například právě i Tesly. Zrovna tenhle týden to bude asi zajímavý výprodej, se obávám, k tomu se ještě dostanem. Uh, takže bude příležitost k dokoupení, můžete, uh, výhoda je, že můžete dokupovat i, i jenom část akcie, nemusíte kupovat celý. Uh, pokud se zaregistrujete dole pod videem přes ten link, uh, tak z toho mám nějaký affiliate. Tak, čekat, jo. Teda Gigafactory gigafaktory nevada. No, tady máme zajímavý info, že konečně to vypadá, že bude docházet expanzi Gigafactory nevada. Je to konkrétně tato ta sekce C, kterou kdo z vás jste sledovali, je vlastně Joe Justice video, tak jste viděli, že tady v této sekci už měli taky stan provizorně, ve kterém taky vlastně dělali výrobu. No takže ta, ta fabrika vlastně vypadá takhle a to žlutý je ten plánovanej, to plánovaný rozšíření. Docela zajímavý je, upřímně to jsem já viděl prvně, že je tam vlastně menší taková třetina té fabriky je vlastně pro Teslu. A dvě třetiny jsou pro Panasonic, což je docela zajímavý. A tady, jak vidíte to C, tak to by mělo sloužit vlastně pro bateriovou továrnu Čili podle, jako já usuzuju, že tam se bude dělat bateriová továrna Tesly a velmi pravděpodobně, jak je tady ten future manufacturing, tak tam se bude dělat, tam se budou vyrábět nějaký autonový. Takže podle mě, a tam jak je raw materials, tak tam evidentně bude zpracování vlastně hrubých materiálů, který se bude připravovat pro to, aby se to dávalo potom do těch, do těch jednotlivých baterie, bateriových článků. Takže vypadá to docela zajímavě a tím pádem v podstatě takový ty spekulace o té továrně další v Americe možná, že přestávají být až tak, až tak zajímavý, protože tím pádem pokud by vlastně Tesla dodělala tuto tu továrnu, tak má vlastně hned, další továrnu, kde může vyrábět nějaký, nějaký produkty. No. Otázka je, jestli tam nebude vyrábět teda jako víc tý Tesla Energy, protože vlastně v té v tý Tesla AF, tak tam asi velmi pravděpodobně dělá dneska ty Megapacky, protože tam vždycky je vidět, jak je tam potom vlastně štosuje na tom parkovišti. Což by dávalo smysl, že když tam vyrábí i baterky, takže no uvidíme. Možná se něco dozvíme v, v earnings callu. Tesla Terrafactory Texas, tak tady je jenom takový drobný info, že se pořád pracuje na té střeše, kde už jsou docela patrný, jak vidíte, z tohle myslím z nějakého satelitu, už jsou začínají být patrný ty písmena. No, ve chvíli, kdy to Tesla celý zaplní, tak to bude asi docela zajímavý solární pole, teda, protože že jo, to má přes kilometr ta, ta dílka na dílku, vlastně ta budova a na šířku to má asi jak, podle mě, tak 300 metrů, takže to bude jako opravdu slušně velký pole. Teda, Faktory Berlin, no tady dosáhli docela důležitýho milníku a to je, že už dělají 2000 aut za týden. Takže tady je vidět, že neustále na to šlapou, ale není to úplně jako to, co by samozřejmě bylo, bylo super, nebo to, co bychom potřebovali, že jako potřebovali bychom dosáhnout aspoň pěti tisíc za týden. A samozřejmě ta cílová meta je deset tisíc a víc za týden. A to už by bylo jako hodně zajímavé, což doufejme se podaří ten příští rok. No. Bude to samozřejmě všechno záležet na tom, jak se rozjedou ty baterkové výroby. Tesla Energy. No tady máme uh, zajímavou informaci vlastně z toho hurikánu, který byl na Floridě. Je tady nějaký majitel uh, toho uh, vlastně Powerwallu systému s, se solárama. Tak vlastně dával video, že, uh, já nevím jestli to tam bude vidět u vás, ale ty Powerwally, je na nich vidět takové tečky, uh, jako a to je vlastně tam, kde byla voda, takže oni byli celý zaplavený a on píše, že to vlastně celý fungovalo po podobu vlastně toho hurikánu. <kly> I když to bylo celý zatopený, jo, což teda vypadá to, že to je asi vodotěsný, což mi přijde divný teda, ale každopádně jsem zvědavý, jak dlouho to vydrží teda funkční, no, protože jestli, jestli to není vodotěsný, což si myslím, že spíš ne, a ta voda tam někam zatekla speciálně, vlastně ta voda, že už z toho, tak, tak to bude asi zajímavý. No. Každopádně to, že to nechal běžet, teda to je, to je hodně odvážný. Tesla Model 3, no, tak tady máme, jak jsme se bavili o hercu, o ty půjčovně, tak ty se nechají slyšet, že vlastně velmi úspěšný ten, ten jejich biznis s Teslou, že se to velmi dobře pronajímá, takže to je úspěšný a tím pádem se dá očekávat, že se bude v tom biznesu pokračovat. No a pak tady máme takovou zajímavostku. Vypadá to, že se objevilo na webu Tesly, že se objevil tracking package, což je pro vlastně vybavení pro Tesla Model 3, kde, jak vidíte, tak, tak jsou tam speciální kola, který, jak vidíte, jsou polosliky, takže tady ta vnitřní strana, nebo venkovní strana teda toho kola je vlastně sliková v podstatě, jo, tady je to dobře vidět, jo, že tady venkovní strana je sliková, tady je malinko, malinko vzorek, ale je to evidentně na racetrack udělaný, a jsou tam k tomu vlastně noví ty destičky závodní takže docela, docela zajímavý upgrade, který není úplně levný, teda 6000 eček ale samozřejmě pro někoho, kdo chce jezdit na závodní trati tak to asi není takový problém je to teda asi pouze na, na pár webech, jako na německým to je určitě, ale nekoukal jsem teda upřímně, jestli je to na českým. Ale myslím si, že ne. No, pak tady máme takový zajímavý, zajímavou informaci od Ilona, který řekl, že Tesla Cybertruck bude vodotěsný a že se s ním bude dát plavit, přepravovat řeky. Dokonce konkrétně řek nějaký místo v Americe, který je vlastně u SpaceX, kde se vlastně musí přeplavat kanál. Takže to auto bude schopný přeplavat ten kanál a ta vzdálenost je nějakých 300 něco metrů, nějakých 350 metrů. Takže okamžitě samozřejmě ta komunita už jako spekuluje, že teda tím pádem je možný nějaký prostě nějakou třetinu kilometru s tím dát, jako že by to mělo být schopný plavat. Jo. Což samozřejmě ale podle mě bude znamenat, že to bude vyžadovat mít ty, ty jejich strašně jako vzorkový pneumatiky, které jako asi trochu budou v tom v té vodě fungovat, ale kdybyste měli nějaké jako pneumatiky pro normální cestu, tak to nevím, jestli by to úplně fungovalo. A hlavně samozřejmě to zatáčení, to bude taky jako zajímavé, jak tam bude fungovat. <kým> Já si myslím, že to je spíš takové jako trolling, než no, uvidíme. No. Tak tady by mě zajímal váš názor na to. Cybertruck plave. <laughs> jo, to rozhodlo, beru ho. <laughs> Blbost, nevyužiju to. A trojka, asi to nevyužiju, ale hodí se. Tak můžete, můžete hlasovat. Jarda Špíchal, já minulý týden Tesla Model Y, gratuluju. Dal jsem si kafe tentokrát. <laughs> A je to jako zavináč téma, jo? Musíš dát, ten zavináč jenom nestačí. Ale... Jakub, vyplatí se čekat na nové materie. Hele, to je dobrá otázka. Já si myslím, že to záleží, no. to záleží na tobě, jak dlouho chceš čekat. Jo. Pokud chceš čekat tak jako minimálně rok, spíš dva, tak asi jo, ale pokud na to pospícháš, tak určitě ne, protože ty jako zcela evidentně to zatím vypadá, uvidíme teď, jak bude rozebírat The Limiting Factor, už mu dorazila ta baterka, z, ze Sandy Munro, tak uvidíme, jestli tam bude nějaká změna, ale zatím to vypadá, že tam nedávají silikon, nedávají tam vlastně křemík, e, takže tím pádem nemůžeme očekávat nějaké jako zrychlení nabíjení. E, zase na druhou stranu to vypadá, že to vlastně ty, ty baterky dělají jako milion mal baterky, to znamená, jsou to vlastně um, jsou to vlastně klasické lionky, jakoby chemii, ale přitom a přitom mají vlastně výdrž jako fosfátové baterky. Hele, uvidíme, no. Pokud by tam zapnuli, pokud by tam zapnuli vlastně nějaké ten podporu toho gridu, tak si myslím, že to už by bylo zajímavý, jo. Ale pokud vlastně uh, budou ty baterky jenom tak, jak jsou teď, tak je to víc výhoda vlastně pro Teslu, než, než jakoby pro toho člověka, co to kupuje, protože, uh, protože Tesla má s tím nižší náklady, uh, jo, takže, asi tak, no. Na zadní čelo malé elektrovrtuly, jak mají rybáři. Jo, takhle, jako jasně, takový ten nasazovací, nasazovací motor, no, to je pravda, no. GM a jiní už mají pick-upy na trhu a Elon místo toho vymýšlí blbosti a prodlužuje. Hele, to je, on to prodlužuje právě kvůli tomu, že nemá ty baterky na to. <laughs> to je úplně jednoduchý, že jo? protože se nerozjela ta výroba tak, jak se očekávalo a nejsou baterky. A celý Cybertruck je postavený na tom, že bude mít 480, jinak to nedává smysl, protože to je velký auto a on potřebuje, potřebuje prostě efektivní baterky do toho. <laughs> Nevyužiju, ale hodí se. <laughs> je to auto na život po apokalypse, s tím naprosto souhlasím. Cybertruck přeci neexistuje, ale dodává se. Ano, zatím ne, ale, ale bavíme se o tom, jako až bude, že Teď se hodí na Floridě, no, <laughs> to je pravda, no. To je pravda. Dobře, takže to je blbost, nebo to rozhodlo Beru, to je 6%, to je blbost 29% a asi to nevyužiju, ale hodí se 60%. Tak to je dobrý, to mě taky překvapilo, díky. Um, no, super chážry. Tady máme, uh, jo to je taky Tesla Silicon Valley, tak doufám, že mi funguje ten zvuk, tak se to asi ukáže, protože... No so oh, this is the new Harris Ranch supercharger. Um they're putting in a hundred stalls. I believe they're all 250 kilowatts. But uh, you can see tons of stalls, yeah, that's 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 a that's a trash cans. It's interesting, they actually even have uh, cameras up there, so I think I don't know because that but Dokonce tady mají i kamery snímající. Byl překvapený tím, že tady mají jako CCTVčko, protože říká, že to není běžný. Říká, že tam je 100 stojanů, že tam můžete chodit a chodit. A pak to ještě na druhou stranu. So really cool, really excited for this one to come online. Um, right next to a gas station, Harris Ranch, you can, you can get something to eat. Můžete si, jo, že to je hnedka vedle uh, benzínové stanice, že yeah, si můžete dojít něco najíst. Really to, to Akorát, že tady teda musím říct, že takhle velký super část, že by jako fakt chtěl vedle toho něco postavit, protože jako potom Až tam bude jednou nabíjet 100 lidí na jednou, tak to teda jako na té benzínce se zblázní. No, takže už je to postavený. Uh, mimochodem o tomhle tom, o stanici jsme si, jsme si tady říkali a ukazovali jsme si, jak se stavěla, takže teď už je hotová, což je docela brzo. Což mimochodem trošku navazuje na to, když se tady podíváme, tohle jsou čísla z Francie, kde jsou to, to jsou jednotlivý stojany do 100 kW plus. Vidíte, že tady jako krásně vidět, že od, od začátku roku 22 tam je, tam je docela pěkný <laughs> docela pěkný nástup, takže je tam vidět, že patrně válka na Ukrajině funguje opravdu správným způsobem, že je tam obrovský tlak na, na to, aby byly, byla infrastruktura. No, tohle to jsou stanice, to znamená, že tohle to jsou ty jednotlivé, tak jak tady třeba ten, ten supercharger je jedna stanice, tak tohle to jsou ty jednotlivé stanice vlastně ve, ve Francii, kde vidíte, že Tesla je před Ionity, ale už je tady vlastně 30 těch stanic otevřených pro Teslu, ale když si to vezmeme na jednotlivý nabíjecí body, tak je hustý, že vlastně v tom už Tesla i tu Ionity vlastně předběhla, jestli takhle málo jako stanice má. To znamená, že tam je zcela evidentní, a ono je to pravda, že kdo, kdo jako jezdíte po té Evropě, jak to vidíte, že to Ionity má jako ty, když už má maximálně, tak má 600, a většinou má čtyři. Když to, když to, Tesla, že jo, ta má, ta, ta má, prostě v podstatě jako úplný minimum čtyři a většinou má 8 a víc, no, takže, takže to je to jako jasný potom, že ji musí jako dostat. No a takhle to potom vypadá ty jednotlivé vlastně nabíjecí body v, celkový, jako v celkovém pokrytí té Francie, takže vidíte, že tady opravdu ta Tesla má jako totální dominanci. Ale co je ještě hustší, tak tohle to je vlastně teď tweet, myslím, že z dneška, nebo, nebo prostě za velmi krátkou dobu od toho tweetu předtím a už je tady vidět, že otevřených je 46 stanic. Jo. To znamená, že tam na začátku, když jsem ukazoval ty grafy, tak jste viděli, že tam bylo 30 stanic a nějakých 500 nabíjecích bodů a teď už je to 46 stanic a 722 nabíjecích bodů, takže ta Tesla postupně to začíná rozšiřovat a uh, jako velmi rychle se podle mě stane vlastně největší nabíjecí sítí v Evropě pro, pro jako všechny elektromobily. No a pak tady máme neúplně úplně jako skvělý, uh, skvělou věc z Ameriky, kde uh, Tesla zaměstnanec byl bohužel uh, uh, bouchnutej vlastně od nějakého iSync experta asi se tam Dostali do nějaký diskuze, protože prey tam dělal icing, to znamená, že spalovákem zabíral místo na nabíječce a ještě tam u toho močil, takže asi zřejmě ten zaměstnanec Tesly se mu to úplně nelíbilo. Šel mu tam něco říct k tomu. A on potom do něj najel autem údajně, takže to jako vyšetřuje policie. Full self driving, tady máme zajímavý, zajímavý videjko, kde někdo, kdo má full self driving, tak se mu podařilo natočit, jak vlastně ten full self driving reaguje, když tam běhne dítě. A to je tady další videjko. Jo, tady. Akorát, že uh, musím říct, že mi přijde, uh, že to je nahraný, protože někdo, kdo má full self že by takhle držel na výšku telefon. Uh, jo, ono to, je, ono to je vidět vlastně, že on tady, on tady jde, vidíte, za tím, za tím autem. A teď vlastně přejde tu silnici. Počkej, to by mě skvělně zajímalo. To tady asi nebude vidět. Ne. Ne, není tady vidět. Jo, že by tady byl vidět vlastně ten človíček. Ještě se nevykreslil. Ježíš Maria, Jo, a tady už je, a už, to, už na to hamkne. Hmm. No nevím, jestli by tohle někdo nahrával zase na druhou stranu, protože mu tam vyběh teda fakt jako, že, že ho mohl přejet teda no. Ale zase je takový divný, že, že držel ten telefon, že jo, takhle, to prostě, kdo to takhle držíte, jako že by jedině, že by dával videa prostě na nějaký socky, no nevím, je slabot. No, tam jako zatím to z, z nějaký veřejný vlastně přijetí bylo dost jako chladný. Jedna z těch věcí, která se přisuzuje vlastně tomu propadu těch akcí, je právě to, že veřejnost neúplně dobře přijala toho bota. My jsme se o tom teď bavili zrovna na Tech Guys, který vyjde tenhle pátek. Jako ono je potřeba si uvědomit, že já jsem to říkal i v tom jako pre, vlastně pre tom AI Day, tak i vlastně po tom, po tom AI Day, že opravdu to je přesně to, co jsem čekal, jo? že prostě ten koncept, který byl ukázaný ten minulý rok, tak to byl prostě koncept na nalákání lidí, aby tam vlastně šli dělat. Jo. Ale jako mě bylo úplně jasný, že to nedostanou vlastně za rok do této podoby. Jo. A ani není jako důvod, oni prostě jsou úplně ve fázi nula, jo. takže oni prostě jedou od základu vlastně se snaží to vybudovat. Jo. A to, co je strašně, ale jako spoustě lidí uteklo, je to, že vlastně si uvědomíme, že to je rok od toho AI Day a oni vlastně už mají jako dvě platformy, jo. takže to není tak jako někomu, někomu, málo jako došlo, že vlastně oni za nějakých, 6-8 měsíců udělali vlastně jako funkční prototyp. Ale to vlastně není pravda. Oni, oni udělali za 12 měsíců dva prototypy, dva jakoby, jo, už udělali vlastně iteraci, od toho základního prototypu udělali další, další iteraci. Jo. A hodně lidí to přirovnává vlastně k tomu Boston, Dynamics, který dělají krásný prostě videjka o tom, jak tam tančí roboti. Ale ve finále prostě na to, aby měli, aby ty roboty jako reálně prodávali, tak to není jo, ten business case. Takže je to šíleně drahý, je to vlastně jako nemají právě doladěnou tu šk to škálování ty výroby. A to je něco, co právě ta Tesla na co, na co se fokusuje a to jako strašný spoustě lidí uteklo. A zase, když tohle spojíme prostě s tím seriálem Joe Justice a vidíme, že oni jsou schopní opravdu za půl roku mít vlastně jeden, jeden typ, jednu iteraci uh, té generace toho robota, tak prostě opravdu je reálný, že za dva roky mají prostě něco, co už jim bude chodit po továrně a jako podle mě v podstatě 100% jistotou se dá říct, že do roku 2020, 2030 prostě budou mít něco, co se bude prodávat jako veřejně, jo? takže to si myslím, že, že jako spouště lidem uteklo a Boston Dynamics bylo založený 1992 jo? a vemte si, to je prostě to je jako 30 let jo? to je prostě 30 let uh, jsou na trhu a Tesla je prostě rok tady v tom biznesu a, a kde je, jo, takže, takže bacha na to. A další věc je, že Boston Dynamics vlastně dělá ty roboty, ovládá jako v podstatě naprogramovaně, to je strašně naskriptovaný, než to Tesla to, to dělá vlastně pomocí zase toho, toho hardwareu a softwaru, vlastně z toho autopilota, který tam bylo vidět, jak to využívala, a to je prostě jako masakr, no. No, takže teď se, se podíváme na otázku, jak jste na tom vy, jestli Tesla bot, až se bude, jako až bude ve fázi, že půjde dát do domácnosti, tak by mě zajímalo, jestli byste ho pořídili rodičům, jestli byste si ho pořídili sobě, nebo byste ho pořídili obou, a nebo jestli blbost nevyužijete, nebo obávám se o svoje soukromí, nebo se obáváte o svoje soukromí. Díky moc, draho, za příspěvek. A teď jsme měli ostrovy odpadků v oceánech a teď budeme mít ostrovy Cybertrucku, jak je to bude odnášet. Rysok <laughs> uh, Link, to se bude stát při stojeně 350 kW a kolko při 150 kW opět roku. Keď přijde na trh viac aut, například s 800 V baterkou. Uh, Teď úplně nevím, na co narážíš. Jo, jako na tu Francii asi narážíš. Hele, třeba zrovna ve Francii bych klidně jako radši nabíjel na 150c, než na 250c od Tesly, protože tam prostě ve chvíli, kdy, kdy tam jdeš se najíst, což se samozřejmě ekologicky jako snažíš cílit to nabíjení na dobu oběda tak ve Francii se prostě na superčářů nenajíš a to jsem se nenajet ani ze starou Teslou původní, která měla omezení nabíjení, jo, takže tam jako tam jako asi takhle. Ne, že bych to potřeboval, ale, ale sobě klidně. Ale Tesla slabotku. <laughs> <laughs> Jasně, tady někdo naráží na to, jak Elon říkal, že se tomu botovi bude dát, dát nějaký jako obal a že, že určitě se najde spousta lidí, kteří vymyslejí různý kreativní obaly. Michal, použil by ho jako zaměstnance na těžkých věcí. Přesně tak. Na to je to první účel, jako to by měl být ten první účel. Proto jsem jako se tady ptal na to, na to soukromí. No. Já to soukromí určitě, no. Já tady Ondra Bobek určitě ne, první generaci počkal bych, až se odladí. <laughs> narážím na to, že nabíjení se bude zrychlovat a za pár let budou superčáři pomalé jo takhle to myslíš no hele ale tak ono ve finále to není úplně pravda protože a když vlastně ty baterky zvládnou větší napětí nebo větší, větší, teda napětí, větší proudy a větší kilowaty, tak na vlastně nižší nabíječce, na, na jakoby méně výkonný nabíječce, oni se můžou nabíjet víc flat. Jo, a tím pádem stejně to tam nabiješ rychleji. Co si, že dneska je to tak, že ti to prostě najede u 10% to udělá prostě kopanec a pak ti to stejně vlastně sjede dolů. Takže když budeš mít ty baterky víc schopný jako pojmout, pojmout vlastně ten charge, tak, tak se ti to začne víc fletovat a tím pádem to 250 prostě ti třeba stejně může stačit, jo, protože když budeš mít nějakou 75ku baterku, jo, kam to, kam to směřuje, tak to máš pořád prostě jako nějaký 4C, jo, skoro, no. Takže to je prostě pořád jako super. Otázka, či by nemuseli být upravené domy. <laughs> tyne, tyne. Podívej se na ty guys, my se zrovna tam o tom bavíme. No, prosím tě, proč se říká, že 150 hodin na 100 km je spotřeba, když. Hele, pozor na to, ne. Nést... 150 watt hodin na 100 km, ale na kilometr. Jo, pozor na to. Pozor na to. 150 watt hodin na kilometr, ne na 100 kilometrů. Jo. <kým> Připadalo mi, že v té prezentaci ukazovala, jak zvládne i piano, ale zároveň by ten robotek neměl mít sílu, aby ublížil člověku. No, Pepo, oni tam ukazovali, že ten že ten strojek je schopen uzvednout piano, protože vlastně tolik takovou sílu má, má jako lidský sval v tom tahu. Samozřejmě v tý páce a tak prostě to nemá vlastně takový takovej efekt, jakoby, nebo prostě v tom, v, tom, v tom, pohybu prostě přes, přes ty klouby a tohle. Ale jakože oni to spočítali, nebo že se ví, že, že vlastně takovou sílu dokáže vyvinout ten lidský sval, takže proto, nebo spíš asi na noze to bude, takže proto vlastně to tam ukazovali, že, že to cílej, oni vlastně celý to cílej tak, aby to bylo jako člověk. Mimochodem, Evidentně těch 24 kWh, co má ten robot baterku, tak to nebyla náhoda, ale ono to vlastně těch 24 kWh je 2000 J, což je vlastně spotřeba člověka za den. Jo, takže oni zcela evidentně zase, first principle thinking, prostě se snaží udělat vlastně totální kopii vlastně člověka jako ve všech, ve všech ohledech. <těk> třeba bude mít Tesla od bar, pak jich pár koupíme a pošlem na Putina. Já teda doufám, že v tu dobu už Putin nebude, teda, až oni budou mít hotovýho Tesla bota. <kým> Je teda pravda, že u těch rodičů že hlídat, jestli jsou v pořádku, jestli nespadli, pomáhat jim a teda. ale stále bych měl obavu o soukromí, no. Jo, jo. Ostatní barly, barvy v Berlíně kdy? Počkej, já se podívám, co píše Elon. Já tak ještě nenapsal. Hele, no jako samozřejmě to nikdo neví, ale zatím pořád, pořád jako je to tak, že černá a bílá. Jo? Takže pokud, pokud se někdo objednáte černou nebo bílou Teslu i Long Range, tak čím dál více zvětšuje pravděpodobnost, že to bude z Berlína. I Když je to Long Range. Nemusí to být performance současné době je to nějaké asi 10%, jako. zhruba. No tak jo, takže počkejte, slabot doma. 8% pořídil bych rodičům, 31% pořídil bych sobě, 40% pořídil bych oboum. Dobře, <laughs> blbost nevyužiju, 8%, 13% obávám se o soukromí. To jo, tak docela, docela jako vysoký procento by si to nějakým způsobem pořídili, takže to je docela zajímavý. Co je všechno potřeba, aby vyšel Berlí na 100%? Ale je potřeba asi doladit ty baterky, to je jako asi nejdůležitější, ale hlavně je potřeba doladit vlastně tu, tu linku jo, výrobní. Takže celý ten, celý ten proces. Jo, tam oni prostě zcela evidentně se to pořád učejí a zvyšují prostě ten, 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 tu propustnost té fabriky. A taky tam podle mě bylo zásadní, že oni se snažili že udělat ty 480 a teď podle mě padlo rozhodnutí, že ty 480 jsou jako na druhý, druhý koleji a prostě všechno to perou do toho, že 2170 se budou prostě dělat prioritně a, a tak, aby vlastně oni zvedali, zvedali a, tu výrobu, no. E, taky vlastně ještě ne, nejede e, ten třísměný provoz. Zatím jedou pouze na dvě směny. Ten třísměný provoz by měl být až někdy v prosinci, jo. Takže celá evidentně tam prostě doladějí spousty věcí. Je třeba ještě něco dobudovat, no. E, oni nemají pořád hotovou tu budovu vlastně na ty baterky, že jo to tam ještě pořád dodělávají. Ale nicméně to teď s tím, když by to mělo být na té druhé linii, jak už je to stejně jedno, protože tam dodávají baterky z Číny. A tam jim trošku do toho hází vidle, čínské jo, čínský jako policy a různé problémy se subdodatelským řetězcem. Koupím, když bude chodit za mě do práce. <laughs> no. To moc nevěříš teda zaměstnavateli, že má nějaký mozaik jako, protože tohle kdyby byla pravda, tak už nemáš práce, je tam bod místo tebe. Tak jo, takže díky za uh, zahlasování. Akcie. No, uh, do bordu Tesly nastupuje místo uh, toho uh, Larry Ellisona že, z Oreklu, který je kamarád Ilona, který vlastně z bordu odstoupil, tak místo něho tam přichází Joe, který je vlastně spoluzakladatel Airbnb. No, a pak jsou tady výsledky Tesly, který trošku nesplnili očekávání, asi o Respektive Tesla splnila na 95,5 myslím, takže asi o 4,5 vlastně nesplnili očekávání analytiků. Takže to včera vypadalo takhle. Samozřejmě to je asi jeden z důvodů, druhý bude ten bod a třetí bude to hlavní téma. Takže opravdu se to dneska jako, nebo teda včera se to dobře potkalo ty aktivity maska. Každopádně bude earning call bude 19.10. Takže počítejte s tím, že zase potom, potom 19. to zná 18. asi budu mít zase nějaký, nějaký z toho výcud. No, Maskovers, už to tady někdo psal na začátku, na začátku streamu. Twitter, teda Elon se údajně dohod teda s Twitterem na tom, že ho koupí za těch 54,20. Eh, což mi přijde teda neuvěřitelný v dnešní době. Každopádně, co je teda brutální, je to, že na to, aby to dopadlo, tak Elon potřebuje ještě 2 miliardy dolarů, to znamená, že bude velmi pravděpodobně prodávat. Takže velmi silně zvažuju, jestli si nedám short na Teslu, teda, protože ta jako velmi pravděpodobně půjde dolů a to brutálně, teda jestli on začne zase prodávat. <hým> Starlink SpaceX. No, takže Starlink udělal nový dish speciálně pro lodě, který je co nejvíc plochej, aby vlastně nezaclánil větru. Vidíte, tam je namontovaný na, na lodi. A vydrží vítr do se 174 mil za hodinu, jo, což teda to jsou, to jsou opravdu teda, to už nějaká mega megavich to je hurikán, 174 metrů mil za hodinu, to je nějakých, to bude nějaký 300 skoro, nebo to, skoro ne, 1,6, no skoro 300, 278, no. masakr. No a pak tady máme možnost si pronajmout v České republice na samotě se Starlinkem, což mi přijde takový hodně paradoxní, ale někdo postavil takový dům na samotě, jako že si tam můžete jít vyčistit hlavu a prostě v přírodě mimo civilizaci, ale je tam Starlink, jo, takže pro někoho, kdo si chce vyčistit hlavu v civilizaci, mimo civilizaci, ale přesto mít home office, no asi. No tak se podíváme na dotazy, jestli tady ještě něco něco přibylo. Berlí nepojede nikdy na 100%, protože se budou stále zvedat cíle. <laughs> to máš, Rosy, v podstatě pravdu, ale tak zase na druhou stranu je potřeba si říct, že 100% vod nějakého cíle, že A ten cíl je teď půl milionu, půl milionu vozů ročně. Takže, kdybychom to stáhli na to, tak kdy to bude dosahovat 100% tohohle cíle. To bylo takhle myšlené, ale jinak s tebou souhlasím. Dobře, no, takže teď jdeme na hlavní téma. Jestli se Elon snad opravdu zbláznil. Sponzorem tohohle pořadu je úsporný balík CZ. Dneska objednáte, zítra si to vyzvednou a pozítří doručí že nemusíte chodit na poštu a dokonce balíky do 20 kg i víc, ale to s, jako s příplatkem. Highbike Morava, velmi kvalitní elektrický kola německé výroby, obrovská prodejna v Moravský si, která se teď ještě zvětšuje jako na podzim. No takže celý tohleto se odpálilo i tweetem ukrajinsko-ruský mír. Elon tweetnul, vrátit zpátky hlasování o anexi regionů pod jako supervizí spojených národů, nebo jakoby ne vrátit zpátky, ale dělat znovu hlasování anexovaných regionů pod United Nation. Rusko opustí, jestli lidé rozhodnou, že to nechtějí což je teda první šílenost, protože uh, jako je potřeba si uvědomit, že uh, Donbass je oblast, kde žilo před válkou zhruba 4 miliony lidí a teď jich tam žije tak 200 tisíc. Takže jako je těžko můžeme vůbec, jako tohle prostě je fakt jako neuvěřitelný, jak někdo vůbec může uh, tohle napsat, jako je evidentní, že on o tom prostě vůbec nic neví. Uh, Krim byl formálně je částí Ruska, jak tak bylo od roku 1783, dokud Chruščev neudělal chybu, jo, což je další jako úplně šílenost, což vlastně tady strašně to ukazuje a čím dál víc, co si budeme ukazovat, tak je jasný, že on prostě začal sledovat nějaký ruský kanály, protože to je totálně vlastně podle podle uh, přesně napsaných uh, prostě pravidel ruské propagandy uh, voda se musí obnovit do, do Krymu a musí to být zabezpečení, že bude tam týct a Ukrajina zůstane neutrální. Jo, což je prostě jako co bod to perla teda opravdu. Jo. Uh, no takže tady vidíte, že ten uh, to hlasování jako nedopadlo asi to, co očekával. On tady pod to ještě napsal, je to velmi pravděpodobné, že to takhle stejně dopadne, je to jenom otázka, jak dlouho to bude trvat a kolik lidí zemře. A je taky důležitý si uvědomit, že je tady možnost, i když jako nepravděpodobná, že výsledek bude jako konflikt nukleární válka, jo. Čili naprosto evidentně prostě totální ruská propaganda, která jenom má šířit prostě paniku a, a by dělat, dělat tyhle ty nátlaky vlastně, protože Ukrajina, když zůstane neutrální, jak to jenom znamená, že tam Rusko může znova vlítnout, že jo, dodávky na Krym zabezpečený, že jo, to je jasný, když jim to mají vrátit jakoby potenciálně, takže což jim právě Ukrajinci udělali, že potom, tom, co si ten Krym v tom 2014 vzali, tak oni jim utnuli vlastně přísun vody a ten Krym vlastně vyschnul, protože tam je prostě subtropický jako území, tam není vlastně moc, moc vody a bez té vody vlastně z toho vnitrozemí, tak, tak se z toho stane poušť v podstatě. Jo. No potom na to, jaký byly reakce, tak oficiálně reakce tohle je Zalenský, dal vlastně, kterýho Ilona Maska jako máte radši, toho, který podporuje Ukrajinu, nebo toho, který podporuje Rusko, protože samozřejmě tím, když on dá tweet, který je prostě vokopírovaná propaganda ruská, tak je zcela jasný, že se vlastně dal na stranu Ruska, takže proto on to takhle napsal. Uh, vidíte, že tady to hlasování taky jako dopadlo docela, uh, docela zajímavě, když když začal, uh, tak to bylo jako brutální, to bylo třeba 95% z začátku, a pak je vidět, že se toho chytli nějaký ruský uh, boti a trolové a a prostě snažili se to přehlasovat, ale tady v tomhletom teda ukrajinská armáda je neuvěřitelná, že ty se snaží a jako opravdu tam jednak pod tím komentáře a tohle. A on tady uh, psal Ilo na to, já si, já si jako já velice podporuji Ukrajinu, ale jsem přesvědčený, že masivní eskalace uh, války způsobí jenom velký problémy uh, Ukrajině a pos, jako pravděpodobně celému světu. Kličko, ten na to zareagoval jako ještě, jako ještě, ještě ten, tady napsal jako Jelone, nějaký nápady, jako jak, jak, se, jako nějaký nápady z vesmíru, který máš. Naše zemská odpověď je na ruského agresora a teď tam dal prostě tuhle tu fotku, kde kde vlastně jako dost a, a jako vykopem vás nebo něco v tomhle tom smyslu. No a potom je tady ještě odpověď vlastně Kasparova, Kasparová, který vlastně to, to jako popsal asi nejrým, že to je morální idiocie, že vlastně opakovat kremlinskou propagandu je vlastně zrada ukrajinský odvahy a obětem a, a Vlastně ukazuje to jenom, že si prostě v pár minutách prohlídnul vlastně Wikipédii, Krimu a že vlastně přehlíží jako neuvěřitelný zvěrstva, vlastně který tam Putinová armáda vlastně jako páchá. No pak on teda na základě toho, že tam se prostě vlastně na Twitteru udělal úplně storm samozřejmě na to, co on jako napsal, tak tam udělal další jako volbu, Další hlasování, zkusme to teda takhle. Budou jako lidi Donbasu a Krymu si moc rozhodnout, jestli, si jako, jestli se rozhodnou o tom, jestli budou části Ruska nebo Ukrajiny. Jo? No a tady zase se vracíme k tomu, že prostě jaký lidi jako těch pár, co tam zůstalo, který velmi pravděpodobně mají nějaký ruský kořeny, nebo ty, co tam dotáhlo Rusko, jako, jako nebo ty, ty vyvražděný, jako, co, tam, co tam, jsou ty mrtvoly, mají hlasovat jako za to, že prostě té Ukrajiny, to je jako úplný psycho prostě. Hlavně je to prostě mezinárodně samozřejmě neuznávaný jako cokoliv takového udělat. No na Češ, samozřejmě na tomu přesně reagovali ty lidi vlastně v těch komentářích, že jako snažit se legitimizovat tady to pseudoreferendum, že to prostě jako nejde, že to je mezinárodně neuznávaný. A on to říkal, ne, já jako, jako říkám, že doporučuji hlasování pod vlastně spojenýma národama, jako pod dohledem Spojených národů, že prostě to bude vlastně kontrolovaný, aby to nebylo podvedený. Něco podobného, jako se stalo v Kosovu. Což jsme opět o ruský propagandy, protože s kým Kosovo válčilo? Se Srbskem, který je s Ruskem tyjo, podporovaný? No to je ale náhodička, tyjo. No to je úplný psycho, takže on tam dá Prostě zase další jako ukázku e, prostě příklad, který je, je evidentně, že vůbec nechápe, o co tam šlo. A tady mu to super dala, že e, mu to vpálila hnedka, že ty asi jako úplně nerozumíš, proč Kosovo vyhlásilo nezávislost a jako, proč se to jako nedá srovnávat a proč je to nebezpečný. Jo? To jediný srovnání tady je, že Srbsko e, je stejný jako Rusko. A vlastně to co, to, co, Rusko dělá dneska na Ukrajině, tak je to samý, co dělalo Srbsko tenkrát v roce 99. Takže to je úplný jako psycho. On použije vlastně jako argument, který naopak právě přesně jako je proti tomu, co on chce. Jako, no jako fakt se hrozně ukazuje, že on evidentně to vůbec nestudoval. Vůbec tomu nerozumí, prostě neví jako, neví historii a prostě jako se tady snaží něco, něco říkat a opravdu by měl radši mlčet. No. no, a pak samozřejmě mu tady, jako to, to je strašně moc, těchto těch map se objevilo jako na internetu, který ukazují vlastně tenkrát v roce 1991, kdy Ukrajinci hlasovali právě o nezávislost Ukrajiny, kde jak vidíte, tak, tak prostě to bylo jako drtěvou většinou. Až na Krim, to je pravda, že tam je 54 to není úplně drtivá většina. Tam samozřejmě ten Krim, jako tam, tam to bylo jako vždycky takový, jako s tím, jako kdo se tam cítil, jako který národ, jak je to vidět. Protože na to je super hrozně video, udělaný od, od vlastně Ukrajinců, historie krimu, ale my se k tomu ještě dostaneme. No, každopádně super na to zareagoval Ivo Lukaševič, který napsal: Co by miliardáři měli dělat? Co by jako technologičtí miliardáři měli dělat? Vydělávat peníze, utrácet peníze, dělat charitu a diskutovat technické problémy. Co by technologičtí miliardáři neměli dělat? Navrhovat hrdinským a samostatným země Ukrajiny, aby vzdala své území teroristickému státu Rusko. <laughs> K mu to napsal asi jako nejasnějíc, jak to snad jde. No, pak tady, jako tady tenhle ten David, David Sachs, tady se omlouvám, že to překrývá tady, čekat, já to asi na chvíli vypnu, aby to bylo vidět. Jo, takže jo, tady David Sachs, který upřímně řečeno velmi pravděpodobně stojí za ovlivněním maska, že tohle to vůbec jako začal, začal řešit a že to řešil takhle, protože Prej údajně ho mask sleduje a znají se, a on je jako v Americe velký jako pro ruské. Vlastně jakoby vypadá to, že jako přebírá pro ruskou propagandu a šíří tam vlastně tyhle, ty, tyhle ty názory takže velmi pravděpodobně on ho ovlivnil. Tady ho taky jako omlouvá, že ten fakt, že Elon Musk je, je na něj útočeno, jakože je proruský, jenom proto, že se snaží vlastně udělat jako peace deal, jako mírovou smlouvu, i přesto, že dodal jako Starlinky Ukrajině, takže to je prostě šílený. No, Ilo uh, na to odpověděl, že ano, že vlastně dodal, uh, spýt, že, že jako pomáhal že Ukrajině, že vlastně se tam dodávali si za 80 milionů doteď uh, a pro Rusko vlastně, že dodali nulu, jo, uh, což mu tam samozřejmě někdo na to napsal, že jasně, že do Ruska dodali nulu, když jsou tam sankce, že jo, <laughs> a, a hlavně ho tam jako neto uh, nevítají. Ale další je to, že e, pak se tam samozřejmě objevil článek z Wall Street žurnálu, kde bylo řečeno, že, e, že ty dodávky vlastně toho Stalinku, že e, jako dotuje vlastně americká vláda, na Češ on tam e, napsal, že to je zase BS, jako že to je bullshit, e, že vlastně jako ano, že něco jako by platila ta americká armáda e, nebo vláda, ale že většinu e, platí oni sami. Což zase na druhou stranu Wall Street Journal je, že ho vlastně nejbezosem, který ho nesnáší maska, takže tam si dokážu představit, že to trošku přikrášlili. O tom žádná, ale nicméně to prostě neznamená, že když jako, že ho podporuje tu Ukrajinu tady tím tím směrem, že vlastně má tohleto jako říkat. No a potom jako asi nejdrsnějc mu na to odpověděl velvyslanec z Ukrajiny v Německu, který, říká, který mu napsal nejdřív jediný výstup toho, že teď Ukrajinci si nikdy nekoupějí tvoje, prostě, tvoje šunky, takže jako přeju hodně štěstí Iloné a pak vyloženě napsal jdi do prdele a to říká, to je moje velmi diplomatická odpověď, jo. takže evidentně ho dost naštval, Což jako na jednu stranu se jako moc nedivím, protože zrovna jako v, diplomat samozřejmě v Německu, který tam musí bojovat jako s tím, prostě s tím německou, jako s tím německým přístupem ne zrovna velký pomoci, tak tenhle ten tweet samozřejmě v Německu se okamžitě jako, že pomůže té druhé straně vlastně jako váhání v té pomoci a tak dále. Jo. No, potom e, vlastně to završil jako tímhletím tweetem. Rusko provádí částečnou mobilizaci. Tenhle ten tweet si dokonce připích na svůj Twitter. Rusko provádí částečnou mobilizaci, pokud je Krym ohrožen, jsou v doplné váleč, jdou do plné válečné mobilizace smrt na obou dvou stranách bude zničující. Rusko má třikrát větší počet obyvatel než Ukrajina, takže vítězství Ukrajiny je v totální válce nepravděpodobné. Pokud vám záleží na lidech Ukrajiny, nejde, hledejte mír. No takže tady už je úplně totálně jako psycho, protože tady je vidět, že prostě tady už ztratil jako veškerý vlastně jako veškerou soudnost a začínám tady vystrkovat vlastně růžky, ten pravý důvod, ke kterému se dostaneme, proč vlastně tohle to začal psát tady samozřejmě mu na to lidi zač nebo jako prostě účty mu na to začli psát takže rusko um, do, bude vyhraje tu válku protože jejich populace je větší nikdy si neslyšel o větnamské válce nebo o sovětské invazi do Afghánistánu tady Jennifer píše další důvod další jako dobrý příklad je sovětsko finská válka v roce 1939 až 1940 kdy prostě rusko že, SSR, prohrálo proti výrazně menší jako armádě Finska, takže to jako navrhuje, že jako jenom kvůli tomuhle by to jako měla vlastně Rusko jako vyhrát. Jo? A potom Ukraine memes to vlastně přesně vystihují. Rozumíš tomu, že Rusko pošle 10 milionů vojáků bez vybavení do ukrajinské války a to by mělo být jako výhra Ruska, 10 milionů vojáků bez vybavení prostě jenom umřou pod palbou altilérie, mobilizace bez vybavení vůbec neřeší nic, jo, což je přesně to, co je vidět teď na, že jo, na, na, na všech prostě sockách, jak, jak oni mobilizují starý, prostě nedávají jim vybavení, nechají je někde prostě v lese a podobné věci. Prostě to je celé, je to, celé je to potěmky lesnice vesnice, to Rusko, kde se to teď hroutí a, a, bude to jako podle mě velmi rychlý. No, každopádně teď se dostáváme vlastně k tomu jádru, proč si myslím, že on to vůbec udělal. Hodně, jako samozřejmě, je tady spekulace o tom, jestli to prostě není nějaká disrapce od toho, že ty výsledky jako nejsou ideální, že vlastně je tady jednak vlastně nesplnění očekávání toho kvartálu, jednak je tady nesplnění očekávání toho Tesla bota, teď konečně se do toho motá ten Twitter. Takže samozřejmě, to může vypadat jako, jako, že to je prostě, že to je v podstatě nějaká jako spekulace na, na trh a jako ovlivnění akcí nebo prostě narušení, jako by, hele, tady, tady, jako se něco děje, tady se něco děje, něco jako alá Trump, jo, taky jsem viděl takovýhle názory. Každopádně tady tohle je přesně to, co mě utvrdilo v tom, co je ten hlavní jako důvod, proč to vlastně včera vzniklo. Volmář z Katarok evidentně e, se zná jako s maskem natolik, že si píšou SMSky. A e, on to tady teda nikde nenapsal, ale podle mě je zcela jasný, že to si psal s maskem. A vzhledem k tomu, že mask je vlastně částečně autista, tak e, podle mě tam došlo k tomu, že on se prostě jakoby bavil se tam s tím týpkem, co jako olivňuje, který prostě je pod tou ruskou propagandou a ten ho přesvědčil o tom, že Rusko zautočí atomovkama. Byť to, jako i kdyby zautočil, tak to velmi pravděpodobně budou jako taktické atomovky, které prostě jsou takový jako Nechci to jako zlehčovat, ale prostě jako není to prostě nic, co by zničilo planetu prostě. A uh, a on se z toho prostě zhroutil a to je ta, ta reakce vlastně, kterou udělal, že on prostě jako tím, jak on ty věci řeší, jak chce ty věci řešit hned a když, ty, když, te, když má nějaký problém, tak ho to strašně trápí, tak on prostě to začal řešit. Jo? A ten výsledek je vlastně to, co, to, co jako vidíme. No. Tak to je za mě prostě asi, jak to vidím. A každopádně si myslím, že by bylo fajn, kdyby v Tesle měl někdo nějaký červený tlačítko, který by prostě v jednu chvíli jako zmáčnul a vypnul mu přístup k Twitteru. Což bude teď velmi těžký, když ten Twitter bude vlastnit a myslím, že se jako můžeme bát toho, co přijde teda. Protože to je fakt psychouš. Jako. Je, je to strašně inteligentní člověk, já se ho hrozně moc vážím, ale prostě bohužel jako je mezi intelektem a šílenstvím je strašně jako blízká nebo tenká linie a začínám prostě jako musím říct, že včera jsem trošku hodil paniku v tom, že mám jako většinu svého svých úspor mám prostě naházený do Tesly a jako s takovýmhle psychoušem teda začínám jako velmi silně uvažovat o nějaký diverzifikaci portfolia, protože eh, tohle je prostě šílený, no. No, každopádně, aby jsme to trošku zlehčili, tak uh, samozřejmě ten Twitter na to zareagoval i trošku jako, uh, jako vtipně, nebo jako by s, s nějakou nadsázkou, takže já jsem pro vás sbíral nějaký memy, takže uh, rozdat nějakýho, nebo dát uh, roadster, jako, dát roadster zadarmo, a nebo dát část Ukrajiny, jo, tak to je jeden. <laughs> uh, pak tady Elon Musk, um... Tohle to pochopí asi jenom Slovani, kteří čtou to tak, jak se to píše. Že? Potom tady ukazují Rusáky: My chceme zabít všechny Ukrajince, Ukrajinci: My chceme existovat, a on tady, Elon, mezi to se postaví a řekne: Kompromis, <laughs> zabíte jenom trošku, <laughs> jenom je vykastrujte. A to už se děje. Aha, no tak nic. Um, šéfe, ty hranice máme bránit, ty včerejší, dnešní, nebo co bude zítra. No tady to jsem tam dal, byť to jako přímo nesouvisí s tím Elonem, ale vlastně souvisí, protože tady jde o to, že on je vypsychovaný z toho, že vlastně jako Rusko se bude teď bránit na základě těch referent, ale vlastně samo to Rusko se hroutí už jenom pod tím, pod tou jako obrovskou rychlostí té ofenzívy, kde vlastně oni teď konci jako rozhodují, jaký hranice vlastně prohlášejí, že to jsou ty hranice toho Ruska, protože jsou prostě tak, takový přizdi že nejsou schopní vlastně jako si stát za svým samozřejmě, protože to je všechno jenom blav. Takže oni jako vy řekli, hele, jestli v pátek řek, že to anexujou a že to je prostě Rusko, ale vlastně neřek, co je teda Rusko, že jo? Je to teda jako celý to území, který, ze kterého oni mají jenom půlku, nebo je to to území, který do teďka dobili, z kterého jim teďkon už taky část brali Ukrajinci, že jo? Prostě je to vidět, že je to celý prostě pod těm a vesnice a doufám, že už se to brzo zhroutí. No a pak jsem tady, tohle to byl hrot moc hezký teda tweet, taky teda mem, který právě jako ukazoval na to, že zrovna když vlastně ten mask to, to tweetoval, tak ta, ta Tesla prostě pampovala dolů teda jako úplně brutálně. Takže tady to zase ten ukrajinský traktor nese ty akcie Teslinu. No a tady jsem chtěl říct, že pro ty z vás, který by zajímala opravdová historie Ukrajiny, ne ta smyšlená vlastně Putinem a šířená ruskou propagandou, tak úplně nově je Univerzita Yale v Americe, tak udělali tam vlastně semestr ukrajinské historie, kterou přednáší Timothy Schneider, což je uh, nejvíc respektovaný vlastně západní historik uh, právě na Ukrajinu a Rusko. Mimochodem ho taky doporučoval uh, ten náš výsadkář, uh, Ježíš Marián, teď mi vypadl, z, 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 No, si možná vzpomenu. Um, a uh, je to teda samozřejmě, je to v angličtině, uh, je to ang v angličtině jako historické vyprávění bez jakýchkoliv slajdů, ale musím říct, že on je prostě boží. On jako strašně dokáže jako pobavit, zaujmout, vysvětluje to úplně super, prostě opravdu, hele, ty musím říct, že kdybych také dokázal přednášet na vešce, tak to, to, je jako můj úplně jako <laughs> Pane svatý grál, tyjo, jako prezentátora. Fakt to dělá úplně božsky, teda. E, takže koho by to zajímalo, jak říkám, jo, chápu, že ten můj kanál tam většinou jako já pro vás ty překlady dělám, takže já moc nemám jako sledovatelů, co by jako uměli dobře anglicky, takže já to chápu, ale nicméně, pokud by někoho zajímalo, určitě doporučuju se na to podívat, protože tam prostě jsou, a hlavně, on to vysvětluje v tak strašně širokém prostě měřítku, jo? že on zasahuje normálně i do nás, mimochodem já jsem se tam z toho dozvěděl strašně moc věcí i o nás, jo? já jsem třeba <laughs> samozřejmě teď dostanu zase hejty, jaký jsem prostě absolutní barbar, že nevím základní věci, ale E, prostě jsem se třeba dozvěděl, že slovanská e, vlastně první slovanská země byla normálně Velká Morava, takže tyjo, to musím říct, že jsem nevěděl, takže to jako opravdu hustý a vlastně proto e, byl vyslaný ten cil a metoděj e, do té Velké Moravy, aby prostě je převedli na křesťanství a docela zajímavý, tyjo, to, to jako asi takový nejvíc věci, co jsem si z toho odnes, tak který mi vůbec jako nedocvakli e, tak je to, že vlastně to, že národy nebo prostě království přebírali vlastně víru, jako je třeba křesťanství, takže to ne, vůbec nesouviselo vlastně s tím, že by jako chtěli věřit, ale byla to vlastně taková forma jako tehdejšího, tehdejší vlastně Unie, jako evropskýho, nebo prostě jakýkoliv jiný, což je jako hrozně zajímavý, to mě vlastně vůbec takhle jako nikdy nedošlo, že že to fakt dává smysl, protože to bylo vlastně v dobách, kdy bylo zcela běžný dělat, že unášet vlastně do otroctví. A ty země, které jako uznávali stejno, stejný náboženství, tak měli jako mezi sebou vlastně dohodu, že si navzájem neunášeli do, do otroctví. Takže v podstatě tím, že vy jste přijmuli nějaký náboženství, tak jste si vlastně zvětšili nebo jakoby jste si zabezpečili, že tyhle mě nebudou odnášet, jo. To, to, to je prostě fakt jako hustý, takže a my slovaní, uh, jsme vlastně neměli žádný jako, my jsme byli vlastně že, pohani, takže my jsme neměli žádný vlastně uh, náboženství, že jo, ani ani zespoda jakoby islám, ani ani jakoby uh, tady odsať vlastně, vlastně křesťanství. A takže takže prostě bylo potřeba to jako se rozhodnout na kterou stranu a vlastně vyhrálo to teda to křesťanství a vyhrá a vlastně tam na té Ukrajině ze spoda mimochodem byly, byly vlastně řekové, byla vlastně byzantská říše, takže to, že to jako vlastně jako bylo Rusko, tak to je prostě úplně bullshit, tam jako nejvíc tam byli vlastně Turci a, a řekové a taky tam právě největší jako podíl lidí, co tam byl, než teda Stalin a poteď i Putin, to jako by většinu z nich jako zlikvidovali, tak byli vlastně Turc, byli ty krymský Tataři. No a takovéhle jako věci, fakt jako zajímavý, zajímavý to, no, mimochodem ty, jo, další věc, co mě, co mě úplně dostala je to, že vlastně my slovaně říkáme Němcům Němci proto, že to je od slova jako Němí, Protože my jsme jim vlastně jako nerozuměli, že to byly ty, co jako jsme jim nerozuměli a slovaní je od, od, od slova, slovo, že my jsme ty, co mluví tím slovem, jo. To je fakt jako to je strašně zajímavý, no. A že vlastně, že vlastně slovaní jsou uh, rozlohou vlastně největší v Evropě. Uh, to taky jako mě vlastně jako nikdy nedocvaklo, protože samozřejmě Ukrajina je největší stát Evropy, že jo. Rusko. No, no. A teď zrovna jsem u toho, u sedmého dílu a tam, tam povídá vlastně o tom právě jako vzniku Ruska. A tak tam je jako hustě jakoby ukázaný, že v podstatě to Rusko je právě víc vlastně jakoby spojený s tou Ázií, vlastně s tím, s tím Čingischánem a tohle. a uh... No hlavně tam by vysvětloval, že ono tím, že tam to bylo spojené s, těma, s tím Čingiskánem a tak, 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 vlastně tam to bylo o tom, že byl, byl vůdce toho jako, jakože Ruska, byl vlastně někdo, kdo dokázal vybírat nejvíc daní. A tam, on to tam takhle, jako, on to tam prostě zatím, možná to ještě řekne, ale zatím to teda neřekl, ale mě z toho úplně okamžitě naskakovalo, proč vlastně jako to Rusko je jako, takhle závislý, jako nebo propojený s těma oligarchama, protože to je úplně přesně to samé, jako, je, je, tam nějaký vůdce, který dokáže jako vybírat daně a potom další věc, že vlastně on říkal, že oni vlastně jako říkali, my jsme vládci všeho Ruska, jako, ale vlastně, že jako tam nebylo definované, co to Rusko je, že to se definovalo tím, že to dobijou. A zase mi tam okamžitě naskočilo, že to je přesně to, jak, jak vlastně ten Havel, jak říká, že Rusko má vlastně odvěkej problém, že neví, kde jako začíná a končí. A to je, to je, vlastně, on to tam přesně ten Ty Schneider jako vysvětluje, kde to vzniklo. Jako, že to vzniklo už někdy prostě 1300, 1200 něco, myslím, že to bylo 1300, 1200. No a mimochodem vlastně ten jako celý, celý vlastně to vzniklo jako v Kijevě a byli to, byli to vlastně skandinávci, byli, byli to vlastně vikingové, kdo založil Kijev, a který si převzali vlastně křesťanství a ten, ten šéf toho se, jmen, se jako nechal přemenovat na Volodymyra, což je docela vtipný, že vlastně po něm se jmenují oba vládcové, jak Volodymyr Želenský, tak vlastně Vladimir eh, Putin. <laughs> tak se jmenují vlastně potom zakladateli eh, toho, toho Kieva. No. Takže tam je asi ten důvod, jako proč ten Putin, proč to tak sere, protože vlastně Rusko, Rusko vlastně neexistovalo. Eh, existovalo vlastně, existovala Ukrajina tenkrát, eh, jako tam to vzniklo. A to je ten hlavní důvod vlastně, proč, proč útočí. Jako no, to je jako fakt strašně zajímavý, určitě doporučím se na to podívat, kdo byste jako tomu rozuměl a opravdu vám to otevře jako neuvěřitelně, neuvěřitelně obzory. Mimochodem jsem taky pochopil, což se posouváme zase na trošku odlehčení tématu, Královec, neboli, neboli vlastně ten Kaliningrad, dneska, tak tam jsem taky pochopil, jak to, že vzniknul, protože právě to bylo přesně v době, kdy vlastně ta Ukrajina spadala pod Litvu a ta vlastně byla jako obrovská, obrovská, v té době a byla právě pohanská a vlastně byly na ní nájezdy křižáků a evidentně tam, tam jako Otakar vlastně jako by dojel do těch tý, do tohle místa a, a, vlastně v tomhle přesně roce, kdy tak nějak probíhaly tyhle ty bitvy, tak to tam založil, no. takže to, on teda tímhle se tam nezabýval, to tam neříkal, ale úplně mi to jasně docvaklo, že to přesně jako sedí těma rokama, že on to založil nějak 12 něco, že jo, ten Otakar druhý, takže to přesně sedí na to, že tam byly tenkrát ty křižácký výpravy vlastně z Polska, který se snažili vlastně je to a z druhé strany právě tam najížděli, najížděli ty mongolové, zase jako z toho východu, takže ta Litva tam takhle bojovala v tom sevření. No takže tady máme teď takovou jako mem, mem, jako srandu, která upřímně řečeno si myslím, že by klidně jako se mohla stát realitou, Mě by to vůbec nevadilo, kdyby jsme konečně měli moře a takže se snaží všichni trolit teď rusáky na, na Twitteru, že to jste možná zaznamenali, že vlastně se, se z toho stane královéhradecký kraj. Takže už jsou tam mímy, jako, že už tady rusákům dochází, že, že Kaliningrad je Čech, Čech, Čechy. Už se objevili právě tady, že, že Lipavský, jak byl s Bidenem, že se domlouval na tom, vlastně, jak se to, jak se to tam rozdělí, že vlastně ta naše ministrině e, obrany, že už tady nakupuje letadlové lodě, z vlastně, který tam budou, e, Zeman, že už potvrdil, že Rusko se vzdalo, e, už, se, už se vymýšlí vlajka toho královéhradického kraje a už dokonce, že, že se tam pojede Formule 1, No, ale už to má nějakou i docela oficiální podobu, takže už na, na vlastně portálu governmentu už, to, nevím, jestli to někdo nenafejkoval teda, tak už je tam normálně referendum jako oficiální, který kde se dá hlasovat. No a potom ty tweety, teda ty, ty memy kolem toho, tak ty, se teda taky jako spustili docela brutálně teda. Tady Putin jako nazdar, vy jste, vy jste v Kaliningradu a se jí říká jak ahoj, jo, jako že už tam jsou Češi. No a pak tady to mě taky pobavilo, Putin napadne Ukrajinu, že je takový to malý, malý domino a pak na konci je Čechy získají přístup k moři. No takže to jsme to na závěr trošku odlehčili. Um. Já bych teda chtěl jenom připomenout, že je možný si mě objednat na to dělat prezentaci jako pro vaši firmu. Ty konzrova ve čtvrtek budu prezentovat pro Kiu. Na co se těším, jako jsem třeba prezentoval pro, pro o a podobně pomoct s nákupem Tesly v zahraničí, protože pořád ještě se vyplatí koupit bohužel v Rakousku a ne v Čechách. Je tam úspora nějakých 250 tisíc, takže docela zajímavý plus vlastně pomoc vlastně s tím vším zařídit a tak. Chtěl bych připomenout, že tady je seriál Univerzita umělé inteligence, který má už docela dost dílů a další jsou vlastně na prémiovém obsahu. Je možný podpořit můj kanál přes Patreon a získat přístup k obrovským množství už přesto videí za paywallem. A jako je třeba i tady o umělé inteligenci a potom podívat se na video, podle mě nejlepší rozhovor zatím, který mám na kanálu s Čechem žijící v Americe o tom, jak jezdí Tesla Full Self Driving. Překlad ty Life, tam jsou série baterie do hloubky, tam teď pracuju na pokračování, série vlastně Show Justice, jak funguje Tesla zevnitř. Můžete taky poslat díško, děkuju moc, že některý z vás to fakt děláte, je to jakoby přímý převod bez nějakých poplatků kolem, anebo dát super díky, což taky vidím, že některý děláte, takže děkuju moc za to kontakt. Discord je dole pod videem, na který se můžete připojit a jinak e-mail nebo Twitter. No a jdeme na vyhlášení Memlorda Memlady. Dobrý den, neví náhodou někdo, proč je Kaufland zavřený? Stalo se tam něco? A tady někdo odpovídá, přímo tam ne, ale v Boleslavě zabili Václava. <laughs> to evidentně se někdo ptal samozřejmě 28.9. <laughs> Takže to je Radek Nováček pak je tady Pepa Burda, posílá tady Gretu, která evidentně se jako podle něj potápila někde v Baltu. Ale potom poslal taky, tohle je taky dobrý, trefnej mím, kdo se vytáhne kratší sirku, vezme to u soudu za sebe, začínáš. Ale ty máš jenom jednu, jo, to je smolík. No a potom teda tady musím říct Arcík, jsem poprvé udělal výjimku, byť porušuje pravidla Discordu a nemá tam svůj celý jméno, ale tohle je fakt jako povedený mým, tak dost prodávám, podávám přihlášku do NATO. A Rusko říká, nemůžeš vstoupit do NATO, když jsi ve válce. A Ukrajina odpovídá, co já vím, tak podle tebe je to speciální vojenská operace a ne válka. A Rusák se naštve hází po něm židli. To je jedno, na tvém území se bojuje, nemůžeš vstoupit do NATO. A Ukrajina říká, ode dneška je to přece tvoje území. <laughs> to je úplně prostě boží. To je přesně, ukazuje tu totální stupiditu toho Ruska, jak vlastně vůbec neví, co vlastně chce a jak. Takže, otevřeme další, další tweet teda další hlasování, takže podle vás Mím křížek 1 Radek, křížek 2 Pepa, křížek 3 Arcík. Můžete začít hlasovat, já se zase podívám do, do toho. Ježiš, tady se rozjela, tady se rozjela konverzace. Což samozřejmě chápu, <laughs> Takže, když to vzniklo v Kijevě, tak aby se zachoval mír, tak Rusko dáme Ukrajině. <laughs> no, to by bylo docela rozumnější. no. <laughs> Přesně tak. <laughs> České námořnictvo odpálilo zkušební balistickou raketu Maková panenka z jaderné podorky Lopečník koncajs v na přes Kaliningradu převzaté Českou republikou. <laughs> A to, to jsou určitě Poláci. <laughs> hmm. Ale Krym byl stále autonomní oblast, či pod Ruskem nebo Ukrajino. No, tak ono, ono totiž jako ten hlavní důvod, proč Rusko chce Krym, je to, že oni tam mají jako obrovskou tu, že jo, oni tam mají obrovskou vojenskou základnu, námořní hlavně, a o kterou samozřejmě nechtějí přijít. A to bohužel teda udělali tu blbost Ukrajinci, že v tom 94., když podepisovali to memorandum, budapeský, tak tak prostě je tam nechali. A to prostě byla taková kravina, měli je vykopat prostě od jo, Oni si tam natahali prostě FSB čáky, ty tam mají prostě byty a tohle. A, a prostě budou to, Jako podle mě Ukrajina bude muset udělat prostě ekvivalent prostě Benešových dekretů. Prostě všichni rusáci budou muset jít pryč. Jinak se toho nezbaví. I on se do té politiky neměl pouštět. O tom kulovínu s tím naprosto souhlasím. Ústup Rusku je znamení slabosti. Ještě by se jen to časem mohlo zhoršit. Mm, přesně tak, kdyby se ustoupilo Rusku, tak je tady máme za chvíli doma. Ty kráso, hustý, Arcík vede. <laughs> Ty jo, tak dobře. Pogratulujeme Arcíkovi. Takže tím jsme uzavřeli a můžeme jít. Můžeme jít na diskuzi. A už je, už je, v takovýchto věcech v dlouhodobě dost mimo. Já píšu, že tam věci jsou silně mimo, měl věc, že to... Hm, hm. no, bych se zeptat, maskově hráblo. Ale o tom jsme tady celou dobu diskutovali. <laughs> um tak koukám, problémy no, oč. Je problém a hned na něj reaguje, aniž by se více do toho prostudoval na řešení. No, to je ono. To se nedá zkontrolovat, když je to pod Ruskem, to je to referendum asi, že jo. Hele, máš link na video v Krymu, co spravili Ukrajinci. Hele, ono je to uh, na Twitteru, je to, a je to strašně, to kratoučký, je to prostě na Twitter, takže je to do dvou minut, ale je to pěkně udělaný, uh, a to možná jako zkusím, jestli to tady nenajdu, je to pěkně udělaný, že tam je vidět právě, jak se tam střídali ty, ty Byzanci a ty, a ty Řekové, a hlavně jak tam potom, uh, oni tam dokonce dali i procenta vlastně, kolik je Ukrajinců a vlastně jak to postupně ubejvalo, jak tam Stalin udělal že jo, genocidu uh, v 33. Holodomor, že jo, a to, takže... Uh, počkej, kde to, jak bych to zkusil najít. <těk> No tak asi to tak rychle nenajdu. No zkus si dát prostě do Twitteru, že jo, kříže Kremia a podle mě to najdeš, nebo v těch odpovědech, odpovědích, co, co vlastně byly no, pod tím maskem. Ale no, no, zatím jsem to nenašel. Je to vlastně jakoby fakta, historie je jakoby graficky zpracovaná. No, teď to prostě nemůžu najít. A já myslím, že jsi to možná retweetoval, tak jestli to není na tom mém profilu. Tak doufáme, že v US nevyhraje Trumpovská strana ve no, ty jo, to no. je Jenom se napsal tak, jak by se to hodilo jemu. Teď to vypadá na válku, která potrvá roky, což hodně omezuje jeho biznis. Zoufalé hledá řešení, které by rychle ukončilo válku, jen prostě ignoruje morálku. No já si taky trošku jako myslím, že to vypadá, že prostě on, když, viděl, když mu dělali report těch výsledků, tak oni jako mu řekli, že v Číně, v Číně se to vlastně zadrhává a že on prostě se zeptal, proč se to zadrhává, oni mu řekli jako kvůli vlastně válce, a že on začal zjišťovat kolem té války a jako je to dost možný, je to takhle jako, jako bylo, no, což jako ne, není super, no. Tak Elon byl vždycky jiný, no, tak mu to asi samozřejmě kazí šef přece jenom, že je dražší, asi dozdílí i pro Teslu a tak nebude v tom, no, je, je to tak, no. Nebude v tom zase tak moc starat. No, tak to, to zase bych takhle, to zase bych neviděl. Zase jako podle mě Elon opravdu má jako chorobnou, chorobnou potřebu vlastně jakoby zachránit lidstvo. A, a myslím si, že on prostě u něj je to tak, že on to má jako ad absurdum, tím jak je vlastně částečně autista. A podle mě on prostě to jako je, je hlavně kvůli tomu, protože z, z těch SMS, co jsem ukazoval, tak bylo zcela zřejmé, že on prostě e, si to strašně bere. No. Každopádně Twitter v jeho rukách teď s těma názorama nevěstí nic dobrýho a být je to... Bude to slušný nástroj propagandy. No to jo, no toho se taky strašně bojím. Z Moska jsem v šoku zmagořil. <laughs> Nehaknul náhodou Trump v maskový profil. <laughs> Už jsme to někde řešili, Rusko je padá na hubu, ale úplný rozpad Ruska taky nechce, mohlo by to být ještě horší. No a uvidíme, no. Myslím si, že by, že by to jako úplně jim neuškodilo, kdyby se rozpadli na Asii a Evropu. Ale podle toho právě, jako jak, jak to vidím teď tu historii od toho Tonyho Schneidera, tak uh, tam je prostě problém, že to je zakořeněné už prostě staletí, jo. To je jejich... Uh, že vlastně jako nástupník je ten, kdo dokáže vybírat nejvíc daní. Jo, to byl vlastně jako, to byl modus operandi prostě, který se tam zakořenil a, a vlastně, že jako celý Rusko je našeho, což prostě tak strašně, tak strašně přesně odpovídá tomu, co říká ten Putin. <laughs> to je až úplně jako mrazivý. Tyjo. Člověk si tu historii a vidí vlastně, jak to funguje dneska. <kým> Myslím, že by bylo potřeba, aby Rusáci dostali pořádně na tlemu, jako dostali v Afganistánu a celkově to zase zlomilo totalitní to, režim v Rusku. No to každopádně, no, to doufujeme, že se stane. No. Když potřebuje 2 miliardy na Twitter, bude opět zdržovat Tesly nebo půjdou dolů kvůli Twitteru akcie? Půjdou dolů do... akcie, protože on začne prodávat. on jako, když zdraží Tesly, to není peníze pro něj, to jsou peníze pro Teslu, takže eh, on bude prodávat akcie Tesly a tím pádem jako půjdou dolů. No. Takže já očekávám, že by to mohlo jít jako pod 200, no. ale to bude podle mě jako podle mě jakoby to, to dno bude prostě jako pod 200 to nepů, nebo že kolem 200 to bude nějak jako oscilovat, že to je strašná jako psychologická bariéra e, je to vlastně jako 600 bejvalejch a podle mě pod 600 to prostě nepůjde to minule se to taky jako u těch 600 zastavilo takže pod 200 to podle mě určitě nepůjde třeba někdo Putina sejme Honda pokoj do té doby tno. Každý, i no, když samozřejmě nemá se to, ale tak víme, jak dopad, že jo, jak dopad Hitler, no, nebo v podstatě, v podstatě jakýkoliv diktátor, neexistuje diktátor, který by jako, no, kromě, teda teď tak přemýšlím, kromě toho na Kubě, tak ten vlastně vypadá, že asi, i když o tom se teda už neslyšelo hodně dlouho, tak ten vlastně asi umřel přirozenou smrtí. Rusko mělo v historii asi nejvíc vládců Magoru. <laughs> Ale mít to území bez Rusů, jinak ne. To byste trpěli, mít tam tolik Rusů. Jo, mimochodem já jsem ten, jo, pogratuloval jsem vlastně za ten, jo, dobrý, dobrý. Letadlová loď Karel Gott právě opouští krále samíří do Baltu, jo, to jsem taky viděl. <laughs> to stejný, jako se Elon neměl pouštět do bitcoinů, tak je, ano, přesně tak, no, to je pravda, že to bylo prostě naprosto zbytečný a to jsem tenkrát taky jako dokumentoval, že to je prostě úplně zbytečný, no. Petr, jak má Rusko v takovém stavě jadrové zbraně, jako mají armádu, tak potom to bude velká sranda a hanba. No sranda to asi nebude, ale jako e, obávám se, že se jako s velmi vysokou pravděpodobností může stát, že jim to bouchne při rozletu, Stejně, tak jako se jim to děje s těma jinýma zbraněma a v tom případě jako po takovém pokusu si myslím, že už si to každý rozmyslí. Ale hlavně tam jde o to, že e, takhle. Já samozřejmě nejsem žádný expert, ale zajímám se o to samozřejmě soukromně velmi hodně. Ale to, co jsem jako načet, tak je to, že na to, aby on zmáčnul to jaderný tlačítko, tak potřebuje asi šest nebo kolik jako vlastně souhlasů. A tam jde o to, že ono v tu chvíli, tam je strašně vysoká pravděpodobnost, že to někdo nezmáčkne z těch šesti lidí, protože prostě drtivá většina z nich mají děti na západě, že jo, takže... A tam vlastně Putin riskuje to, že on vlastně ve chvíli, kdy řekne zmášněte to, tak a oni to nezmášnou, někdo z nich být jediný člověk, tak vlastně tím otevře stavidla tomu, že ukáže, že nemá vlastně uh, tu plnou podporu. A uh, to je vlastně věc, který se diktátoři bojí nejvíce. Je jako super seriál na Netflixu, který se jmenuje How to Make a Tyrant, myslím. A tam přesně o tomhle to mluví, že vlastně diktátoři se nejvíc bojí toho, že vlastně ztratí tu podporu, protože samozřejmě velmi rychle zatím následuje to, že je někdo zabije, že? jakmile vlastně ztratí podporu, tak jdou pod kudlu. To tak bývá u těch diktátorů, takže toho se strašně bojí. A on vlastně tímhle tím by, by si jako otevřel plně tomu, že ty ostatní uvidějí, že nemá tu plnou podporu a můžou se okamžitě jako nabalit na toho, kdo to nezmáčka, vlastně ten vytvoří nějakou protikoalici a tak dále, takže já si osobně myslím, že to nezmáčkne. Takže čekáme, šešup Tesla, ano, já teda jo. Díky moc Radku za podporu, Bílej dům potvrdil Joe Biden intention to run for president 24, cože? Ty vole, tak to jsou teda blbci, ty vole Ty tohle je blbý teda, to je blbý, to je blbý, to je blbý, ty protože to jako samozřejmě vyhraje republikán, protože to teda jako A, No, dobře, to je zase jiný soudek. Tak hodně cený akcí, mám nastavenou nákupku na 213 a čekám a doufám. <laughs> Od včerejška shortu Teslu, tak uvidíme kam až to spadne. <laughs> to je link na video o Krymu. Jo hele, ale tady se asi nesmí dávat linky, takže to ti asi neprošlo, to budu muset asi někde pustit. Jestli jsi to tady někde dával. Nebo nějaký moderátor by ti to musel pustit. A to se jenom snad těší, že s Ruskem zase budeme všichni pak nadšeně spolupracovat pod vládou Kremlu Putky. No tak on, on, jo a to je další věc, co tam ten Tomáš Schneider vysvětloval, že vlastně eh, oni tam měli že jo, nastavený systém od začátku v, t v tom Rusku, že eh, vlastně neměli, neměli eh, tu klasickou eh, klasickou jakoby západní šlechtu, že to vlastně všechno bylo jenom jako na slovo a že ten, ten car vždycky mohl udělit ten status, ale zase jako velmi rychle odebrat a všechno to bylo spojené vlastně s válčením, takže jenom ten, kdo šel vlastně válčit pro Rusko a získávat nový území, tak ten dostal nějakou odměnu a ta odměna byla půda. Takže velmi logicky oni vlastně potřebovali hrozně moc půdy, aby oni mohli rozdávat vlastně tu půdu, a tu půdu potřebovali tím pádem dobývat, takže to byl takový jako zacyklený. Takže na tom vlastně vzniklo to Rusko od začátku. Takže pokud máte jako stát, který vznikne na takovémhle principu, tak je jako jasný, že to prostě kam to vedeno. Ach, aj, ach, Elon sklával. Díky moc, Martine, za podporu. Technická poha pohané měli své bohy. E, jasně, ano, to máš pravdu, samozřejmě měli e, svoje bohy. Já jsem to asi jako blbě blbě jsem to nazval. Tam jde o to, že e, jako neměli prostě ty daný vlastně jako nábože tak neměli vlastně ty daný náboženství, tak měli samozřejmě bohy. Co mimochodem je další zajímavá věc, co tam říkal, že vlastně Slovani neměli nějaký jako písmo, neměli žádný, protože to písmo vlastně přinesli až teprve Cyrila Metoděj a, a, další věc, neměli vlastně žádný nějaký jako ikony, jako stálý ikony, to znamená jako poslovanech vlastně nezbyl skoro nic, jo? takže nejsou vlastně, hrozně málo se ví v oslovaných vlastně před tím nějakým tou velkou moravou vlastně se v víc ví strašně málo. Uh, právě proto, že se vlastně nic nezachovalo. Hmm. That Putin KGB Elon Musk planning to release new Tesla for Russian market, it will be reversed fast. It will reverse faster than it goes forward. <laughs> Elon Musk vymyslí novou Teslu pro ruský trh, která bude rychleji couvat, než jde dopředu. No. To je dobrý, protože no? to narážíš na to, že to vypadá, že se prolomil ten, ten Herson. Mimochodem, to je další věc, co tam říkal, že Herson vlastně není slovanský název, protože to je právě z toho řecký, že to bylo vlastně osada řecká. A mimochodem, Mariupol to samý, proto tam byly vlastně řecký, řecký vlastně památky, že to bylo taky řecký a proto taky vlastně nechal Putin srovnat se zemí ty, zem, ty města, aby nebylo možné potom prokázat vlastně ten původ. Je to prostě totální genocida s vymazáním historie. Chce se mi z toho blejt, je to největší šmejd na země kouly. Noční rozpad na ty menší země, komu by přidali ty jaderné, komu by připadly ty jaderné zbraně, konci by se mohli dostat. E, jasný, no, chápu, no. No, hm. to je prostě Vidělko zemřel, ale vidíš, to jsem nějak ne nezaznamenal. Hmm. Já bych se tam bál nějaký občanský války, byl by tam bordel. No, oni se taky jako v Americe už se taky baví o tom, že by měli se připravit vlastně na nějaký ten jako fázi rozpadu a tohle, že to bylo něco, co jako brutálně podcenili právě při rozpadu s jako SSR. A že by to, že by to měli uh, jako vyřešit. No. Každopádně bych aktuálně připil na to, že se Rusku hroutí fronta u Hersonu. Tak si na to připijeme. Přesně tak. Aka u hlavy zmáčne každý. No, to je taky pravda. Hodně si myslí, že když se Putin odstraní, tak to vyřeší, ale já se obávám, že Putin je jeden tvář politik ruského prostředí, ale je fakt, že Putin je pro mnohé kult. No. Musk slíbí gigatovárnu Rusku, když opustí Ukrajinu. <laughs> no to se zvědavý teda. Ale Martine, bohužel ti musím říct, že je zcela jasný, že jsi jako ovlivněný ruskou propagandou, protože to je přesně to, když někdo řekne, že je pravda na obou stranách, tak hold je na straně ruska. <laughs> protože ve chvíli, kdy jako Rusko je to, který zautočilo, Rusko je to, který páchá tam genocidu a Rusko je to, který jako uh, tam páchá zločiny, tak je to prostě hold tak. <laughs> Tyjo, Miro, tak tohle je taky ústý, pánové, řeknu. <laughs> Vím, jak to skutečně je. Putin byl hodný člověk a už je dávno po smrti a moci se chopili jeho dva dvojníci. a no, von prej má až jako tři, tři, dvojníky, no. Takže jako úplně mimo by to nebylo. Každopádně... Každopádně tak. Dobrý. Um. Tím pádem bych to asi uzavřel v kontroverzní téma naprosto jasně, s tím souhlasím, ale nicméně muselo ven, protože mask to vypustil a souvisí to s maskem, tak jsem, tak jsem to na to nabalil, ale je to tak. Uh, takže chtěl bych poděkovat mým sponzorům Usporný balík CZ a Hajbajek Morava a taky Tibory Hatlančíkovi a novým patronům Jakub Svatoš, JPT a Václav Ticha a superčet příspěvky o oh, elegantní kurýr dneska vyhrál zlatý podnos, takže gratulace a zlatý a Tomáš Antolík je stříbrný a Jarda Vosáhlo je bronzovej a samozřejmě děkuji všem ostatním a producentům. No a já vám tímto děkuju za vaši pozornost a za to, že jste vydrželi až sem a samozřejmě je to kontroverzní téma, takže pokud tam budou nějaký, nějaký ošklivý věci, tak to mažu. <laughs> Díky a slava Ukrajině a Putin chujlo.